Králové, dráha číslo 7, Anna Hasselsbergerová, plavecký klub Litvínov, a dráha číslo 8, Tereza Pužmanová, autoškoda Mladá Boleslav. Hned od první padesátky plní roli největší favoritky tohoto závodu Marie Hnízdilová. Časem 34.14. Obrací na 50 metrech. A Marie Hnízdilová otáčí na 100 metrech, časem minuta 11.72, na druhém místě Míša Vodičková a na třetím místě Kamila Slabihoudová. Po 150 metrech s obrovským náskokem Maruška Hnízdilová, minuta 50.83, na druhém místě Míša Vodičková, minuta 55.60, a na třetím místě Kamila Slabihoudová, časem 1.56.11. Posledních 25 metrů pro Marie Hnízdilovou. Na druhém místě Míša Vodičková a o třetí místo ještě bude docela boj mezi dráhou číslo 3 a 6. A Maruška Hnízdilová vítězí časem 2 minuty 28.57 setin. Na druhém místě Míša Vodičková časem 2.34.64 a na třetím místě Kamila Slabihoudová čas 2 minuty 36 a 52 setin. Gratulujeme. Já vám představím první rozhovor.